Modelino? Ještí ocas. Ješkavě oči! Dobrá volba. Liščí ocas. Nejeste ten mikrofon, sakra. Nejhorší je samozřejmě modelína, pak liščí ohemon, pak je taky dobrá réto oko, ale nejlepší je mikrofon. Doporučujeme, jeste mikrofony, tak je to ještě oko jde. Ale liší ocas vyšel líst, ale nevím, doporučujeme. Ale ani náhodou nejeste modelínu.